Jak se těšíš? Strašně. No ukaž to, musíš ukázat. Pak jako strašně moc se těším, čekám na to hodně dlouho, nebej tady toho, tak bych se do toho nikdy neodhodlal. Levá noha, pravá noha. Ruka, super. Zapomněl přivázat, pak se hovno děje, protože... Hele Radku, No. tady je napsáno. Neříkej mu to, on se Dobře, bude bát. tak Peligro. Je tam Peligro. Tak to si naštěstí nepředložím, takže... Nad tím je Danger. Ale já to nevydržím. Danger. To je určitě bezpečno. Co se bude dít? Sedneme si do letadla. Letadlo vylítne do 3000. Vyskočíme ven, otevřeme padák a přistaneme na zem. To je asi tak zhruba celý, co se dneska bude dít. Mezi tím budu potřebovat dělat od tebe pár věcí, aby to bylo bezpečný a aby to dopadlo dobře. Nevím proč, ale když tohle to dělám u ženských, tak mě to baví víc. To asi každýho. Aby si mu tam neskřípnul to, co ty ženský baví. Ale to už by bylo slyšet. Tak, sedneme do letadla. Do 2000 budeme sedět vedle sebe, já si tě připnu, aby tě nenapadlo náhodou, když se bude dveře jít ven. Ve 2000 ti řeknu, aby si stoupnul. Stoupneš si proti mně. Já se tě ještě dotáhnu. Zepředu, zkontroluji si tě, otočím si tě zezadu, ještě si tě zezadu přitáhnu, pak ti řeknu, aby si na mě sednul. Sedneš si na mě, já tě připnu za tyhle spodní přasky, budu to dotahovat, vemeš do obou rukou ten pokrok, takhle ho dotáhneš a pak druhý. Jo, to já ti dám, to budeš vědět. Jo. Ještě jednou pak dotáhnu ty zadky, pak si na mě lehneš a já si tě připnu nahoře. Od té chvíle už neutečeš, ani kdyby si hodně chtěl. Ve 3000 se otevřou dveře, Zdeněk vyleze ven, ty si nasadíš brejle. A budu potřebovat, aby si udělal takzvaný banán. Pro tebe to bude znamenat, že budeme takhle pomalu ke dveřím a já ti řeknu zavěsit. Zavěsit. Pro tebe to bude znamenat, že dáš ruce jako na baťoch, lokty k tělu, hlavu dozadu a zakopneš nohy. Takhle tě zvednu, zakopni nohy dozadu. Tak. Dobrý. Tohle to uděláš v těch dveřích. Dobrý. Celou dobu volného pádu, co vypadne, ty nohy budou takhle. Jo. Jestli ne, tak tě budu kopat, mlátit. Dobře, budu si odrávat. Jo? Takhle kolena k sobě a dozadu. Vyskočíme, Zdeněk tam bude, já ti poklepu na ruce, ty je roztáhneš. Zdeněk přijede, chytnete se za ruku, třeba to už jedno, to se uvidí. Před otvíráním zase poklepu na ruce, ty je vrátíš zpátky a já budu v padáku. Zbytek si řekneme, co bude potom, až na padáku. Jediný, co pak budu na přistání, nohy dopředu. To znamená, že dáš nohu takhle, tady si dáš ruku a takhle dáš dopředu nohy. A půjdeme na mojí prdel, na moje nohy, na zem. První se dotknu země já. Jestli ty, tak to bude bolet. A jdeme na věc. Absolutely love you. But the absolute begins. With eyes completely open. But never saw the same. Jaký to bylo? Nádhera, úžasný. Hnedka bych si to dal znovu, to bylo prostě
Miloši, nádherný. budeš tahat ještě. Tak tě vítám na zemi. Díky, bylo to fakt neuvěřitelný. Byl tam strach, adrenalin, nadšení, prostě paráda. Tak, gratuluju. Díky, že jsi dostal na zem. A jsme na zemi.